knihovna na téma křížovek, jejich jednoduché tvorby a širokého využití. Já se mám pro čas čekání, než začneme, zveřejnil odkaz na už jednu hotovou křížovku vytvořenou v Tokliku. Ti z vás, kteří jste si ji otevřeli, můžeme se podívat rovnou na to, jaké informace a kolik vás bylo. Tak, teď byste měli vidět i obraz toho, co vidím i já před sebou. A když se podívám na výsledky řešení křížovky, tak vidím, že celou tu křížovku si otevřelo 11 z vás s tím, že mám tady krásný přehled, jak jste mi odpovídali, v jaké podobě jednotliví učitelé, kteří si otevřeli ten odkaz a spustili si tu křížovku, tak jak mi odpovídali. A vidím tady kompletní přehled toho, jaké byly ty jednotlivé odpovědi. Celý ten webinář, celá ta dnešní naše činnost bude o tom, jak si vlastně takovou křížovku vytvoříte, jakým způsobem v Tokliku velmi jednoduše si připravím takovéto zadání pro děti, jak si vytvoříte odkaz, který můžete v téhle podobě poslat žákům, jak tu křížovku využijete ve výuce a ve své podstatě se dozvíte vše podstatné k tvorbě křížovek a jejich využití ve výuce. Tak jdeme na to. Když se učitel přihlásí do Tokliku, vidí tuto úvodní obrazovku. Na této úvodní obrazovce ten první krok, který vás vede ten Toklik, tak je do části aktivit. V rámci těch aktivit my si vytvoříme novou křížovku, takže já si tady ťuknu na volbu vytvořit novou aktivitu. A protože Toklik nabízí 16 různých aktivit, ze kterých si můžete vybrat, a my jsme v tomto semináři zaměření na křížovky, tak si vyberu aktivitu křížovky. Aktivita křížovky je v podstatě velice jednoduchá. A u té křížovky ve chvíli, kdy ji začínám tvořit, tak první, co potřebuji, tak je zadat si nějaké zadání té křížovky, to, co uvidí žáci. Takže já si tady vytvořím to zadání, které jste viděli. Práce s Toklikem jde a ještě si vytvoříte vlastní křížovku. Mám zadání křížovky, no a teď jdeme na ty jednotlivé řádky té křížovky. V prvním řádku dáme si slovo kráva. Tady je vidět, že při psaní vlastně odpovědi Toklik automaticky mi okamžitě rozděluje to slovo do písmen, takže vidím už náhled, jak mi ta výsledná křížovka bude vypadat. A jako nápovědu, kterou žák uvidí, nebo otázku, tak já tady vyberu obrázek. S tím, že v Tokliku, když si chci použít nějaký obrázek, mohu použít svůj vlastní obrázek, který jsem si už někdy nahrál, mám ho tady v knihovně. A pro uživatele Tokliku Premium, tak mám k dispozici velkou rozsáhlou sadu prémiových obrázků, ze kterých můžu čerpat. Já si tady vyberu živočichy, savce, domácí a mám tady obrázek krávy. Takže si načtu obrázek krávy. Přidám si další řádek do mé křížovky, tady odpovědí bude rys a zadání otázky, podle které žáci hádají. Další řádek křížovky byla chata a k tomu otázka víkendový dům. Dalším řádkem mám odpověď v lese. Tady je vidět, že v Tokliku velmi jednoduše můžu vytvořit křížovku, kde ty odpovědi se skládají z více slov. Napíšu mezeru, Toklik pozná, že je tam mezera, automaticky mi vytvoří tu křížovku i s tou mezerou. Plnost stromu najdeme v lese. Tak. Přidám si další řádek do křížovky. Tady byl Rex. Jméno psího detektiva. A tady v tomhle případě já se zastavím. A napsal jsem Rex s malým R, i když je to jméno, měl bych napsat velké R. U těch křížovek je to úplně jedno. Toklik vždy pro žáky ty odpovědi převádí na velká písmena.
Co je tím důvodem? Ten důvod je velmi jednoduchý. Na mobilních zařízeních, pokud by žáci řešili tu křížovku, tak automaticky na začátku každé věty ty mobilní telefony velmi často píšou velké písmeno. Tak velmi špatně by se žákům psali právě ty malé písmena, protože by na to museli myslet, neustále vypínat velká malá písmena a bojovat s tím, protože do toho políčka, které tam žáci vidí, tak vždy odpovídají jenom jedním písmenem a z toho pak vznikají docela komplikace. Takže v tomto případě je mnohem jednodušší při tvorbě křížovky neřešit v zadání té odpovědi velká malá písmena. Stejně žáci to vždy uvidí všechno velkými písmeny, tak jak tady je vidět v tom rozpadu těch slov na písmena. Protože moje tajenka obsahuje dvě slova, to je vidět tady v tom zadání, tak potřebuji si vytvořit ještě tu druhou polovinu křížovky. Pro tyhle účely já si mohu do mé křížovky přidat mezeru. Ve chvíli, kdy mám tady mezeru, pak si následně přidám další řádek. V tomto případě chci jako nápovědu dát obrázek a k tomu nějaký text. Já mám tady připravený, uložený v knihovně obrázek, vlastní, kde mám tady připravený trojúhelník, který má označené dvě strany červeně. A tady je vidět, že vlastně v té nápovědě pro jednotlivé řádky křížovky já mohu napsat text, můžu přidat obrázek, ale můžu taky přidat i zvuk. To vám ukážu za chvilku. Mám tam jeden řádek, který se nesl řešení pes. A já bych tady dal otázku, kdo štěká. A současně bych si tady chtěl teď nahrát zvuk štěkání psa. Mám tady dvě ikony. Tou druhou ikonou můžu si přidat zvukový soubor k tomu zadání. A já si tady najdu, vidím, křížovky je, ale mám tady jenom zvuk kočky. A kdykoliv tady pracujete v té vaší knihovně, ať už obrázku nebo zvuku, velmi jednoduše si můžete nahrát jakýkoliv soubor z vašeho počítače, jednou si ho nahrajete do Togliku, ať už je to obrázek nebo zvuk, a potom kdykoliv pustíte Toglik, tak se vám tam ten daný soubor, který už jste si tam jednou nahráli, objeví. To znamená, nemusíte přenášet obrázky mezi různými počítači, budete ho tam mít kdykoliv se přihlásíte. Já mám tady MP3, kde je štěkání psa, takže si ji tady nahraji do Togliku, vyberu zvuk štěkání psa a vložím si ho k té křížovce. Takže mám tady psa, pak mám řádek nic, to máme opak ke slovu všechno. Poslední řádek křížovky byl slon. A tady si už jenom velmi rychle zase vložím obrázek z té knihovny obrázků. Mám tady volně žijící a mám tady obrázek slona. Dokonce si můžu vybrat ze dvou různých. Tak, vložím si obrázek do křížovky. No a teď už jediné, co potřebuji, tak je dokončit tu křížovku. To znamená říct, které písmena v těch jednotlivých slovech tvoří tu tajenku, kterou žáci mají hádat. V mém případě první slovo, které tady žáci hádají, tak je rychle. Takže si označíme R, I, aha, H. To je další věc, která je hodně specifická v českém jazyce, ve slovenštině, ale jsou i jazyky, které mají různé spojené písmena, které vždy figurují jako jedno písmeno. V češtině je to písmenko H. Já bych potřeboval to H mít jako součást tajenky, jako jedno písmeno, ne jako C a H odděleně. Toglik neprovede převod toho CH na H automaticky, dokud vy mu neřeknete, v jakém jazyce má brát ten text, který je v té křížovce, ty jednotlivé odpovědi. Ale ve chvíli, kdy já si tady vyberu abecedu a vyberu si českou abecedu, tak tím říkám, že vlastně chci, aby s těmi jednotlivými řádky té křížovky Toglik pracoval podle pravidel daného jazyka. Když si tady vyberu českou abecedu, tak si všimněte, že mi už rovnou se tady změnilo písmenko CH na H. Ještě jednou to ukážu. Teď vidíte, že mám chatu rozhozenou. Dám si českou abecedu a už tady mám písmeno H. Takže mohu pokračovat. R, I, K, L, E. A tady, když jsem si zkoušel tu křížovku, tak se mi často stávalo, že mi žáci psali například fík, protože se pletli detektivního psa
s Maxi psem Fíkem, tak bych rád dal žákům nápovědu, aby věděli, že to není Maxi pes Fík, tak já mohu tady tím zámkem pod tím písmenem to písmenko uzamknout. To znamená, že ho žák nevyplňuje, ale že to písmeno už se mu zobrazí v té křížovce jako předefinované. Pro některé děti, které třeba některé písmena si jenom procvičují nebo ještě neznají v první třídě, druhé třídě, mám tak možnost některé písmenka předem v té křížovce už nastavit. Tak. Druhým slovem v té mé tajence je práce s toglikem jde rychle a ještě dnes si vytvoříte vlastní křížovku. Takže potřebuji najít to slovíčko dnes. Takže máme d a tady to mám v opačném pořadí, takže si jenom přehodím tady ty dva řádky nic a pes, aby mi fungovalo d, n, e, s. Tady je vlastně vidět všechny ty nástroje, které vy při práci s křížovkami a s jejich tvorbou v Togliku využijete. Můžete nejdřív si napsat jednotlivé slova, rozdělit si je do jednotlivých písmen, pak si označit tajenku. V průběhu času mohu libovolně přehazovat řádky té křížovky. Křížovku můžu doplnit o obrázky, zvuky, dávat textovou nápovědu. Když bych se teď chtěl podívat, jak ta křížovka vypadá, tak já si tady mohu zobrazit náhled té křížovky. Tady mám zobrazený náhled, vidím, jak mi to vypadalo na čtyřech žákovských zařízeních. Prozatím ta křížovka vypadá, že je v pořádku. A já bych si ji chtěl rovnou vyplnit a vyzkoušet. Pro tyhle účely tady mám tlačítko Odeslat aktivitu. A já si v tuhle chvíli zobrazím tu křížovku tady přímo před vámi. Když si dám zobrazit křížovku, tak se mi objeví funkční křížovka, kde už můžu ťukat do jednotlivých řádků a psát. No jo, ale já bych teď rád, aby se mi tady zobrazila odpověď, jestli ta žáci rovnou vyplní správně, nebo tam mají chybu. Jak nastavíme tyhle věci? Každé aktivity v Togliku, křížovku nevyjímaje, tady mám plno možností, jak ovlivnit chování té křížovky. Já si tady mohu zapnout poslední volba zobrazit výsledky. Pokud si zobrazím výsledky, objevuje se mi tady volba zobrazit výsledek po každé odpovědi. Ve chvíli, kdy odešlu aktivitu, zobrazím si náhled a začnu psát, tak už mi Toglik okamžitě zobrazuje po napsání celého řádku, jestli žák odpověděl správně nebo špatně. Takže takhle už se mi to líbí. No jo, ale co kdybych chtěl dát žákům nějakou instrukci, která se jim zobrazí ještě než tu samotnou křížovku, začnou řešit. Řekněme, že ta křížovka je součást nějaké rychlé písemky nebo nějakého zadání, potřebují, aby žáci ji vytvořili a že nějakým způsobem budou muset využít tajenku to, co vyluští, například pro další aktivitu ve třídě. Já si mohu před zobrazením té aktivity žákovi zobrazit takovou mezistránku a do té mezistránky můžu napsat ty instrukce. Když teď ťuknu na odeslat aktivitu a dám si zobrazit na tabuli, tak žákům se zobrazí nejdřív instrukce k té křížovce, to znamená, že tajenku z dnešní křížovky si mají zapamatovat a že ho budou později potřebovat. A ve chvíli, kdy dám spustit, objeví se mi křížovka, můžu luštit. Vyluštím křížovku, mám tady první slovo, druhé slovo tajenky. Co teď s tou křížovkou můžu dělat dál? Můžu si nastavit, jakým způsobem se zobrazuje, v jaké je barvě, pokud byste ji chtěli si doladit, tak aby vypadala podle vašich požadavků, anebo přidat obrázek na pozadí. Máme tady abstraktní obrázky, máme tady obrázky pro děti, takže když tahle křížovka bude hravá, tak já si mohu velmi jednoduše vybrat konkrétní obrázek, který se mi objeví na pozadí té křížovky. Pokud by se vám žádný z těch obrázků nelíbil, můžete si do Togliku nahrát vlastní obrázek a ten si dát na pozadí té křížovky. Opět vybíráte obrázky z té galerie, kterou tady máte, kde si můžete nahrát téměř jakoukoliv grafiku a tím si přizpůsobit vzhled té křížovky. Já tady nechám na Togliku, aby vybral náhodně nějaký dětský obrázek, aby přizpůsobil barvu obrázku barvě toho pozadí.
Vrazíme si znovu tu křížovku a už vidíte, že to vypadá o něco hravěji. Pokaždé se mi ta křížovka zobrazí v jiné barvě. Ve chvíli, kdy ji spustím, žáci řeší. Když si vytvoříte doma den před výukou takovouto křížovku, tak si ji samozřejmě chcete uložit, abyste ji nemuseli pokaždé tvořit znovu. A nejrychlejší, nejjednodušší je, vyjedu tady nahoru, kde jsme začali s tou tvorbou křížovky a tady v tom žlutém pruhu mám tlačítko uložit aktivitu. Tím, že ťuknu na uložit aktivitu, tak si mohu zadat název uložené křížovky, takže křížovka rychle a dnes. Vyberu si složku, do které tu křížovku chci uložit. Pokud byste na začátku, když se zaregistrujete do Togliku, máte tam pouze tady tu jednu složku, nemáte už ty podsložky, kliknutím na tlačítko spravovat si můžete spravovat své vlastní složky, své vlastní kategorie, do kterých ty aktivity, které vytváříte v Togliku, ukládáte. Já mám tady připravenou složku křížovky, jednoduchá tvorba, široké využití, to je pro dnešní workshop. Nastavím si, pro jaký předmět ta křížovka je vytvořena. Já si vyberu, že to je pro jiný předmět, v jakém je jazyce a mohu se rozhodnout, jestli tu mou vytvořenou křížovku chci sdílet veřejně s komunitou. Co to znamená? To veřejné sdílení s komunitou znamená, že každý uživatel Togliku, který do Togliku má přístup, si může tu křížovku najít a bude k ní mít přístup a může ji použít ve výuce. S tím souvisí hodně předplatné Toglik Premium. Vy můžete Toglik využívat zdarma, není nutné mít předplacený účet, ale současně pod účtem zdarma si můžete uložit jenom 20 aktivit soukromně, takže jsou viditelné jenom pro vás. Pokud se vám tady v tom šedém poli zobrazí počet 20 a více, tak v tu chvíli už nemůžete zrušit tuto volbu, že ta aktivita není sdílena s komunitou. Já to sdílení ponechám a uložím si křížovku. A v tuto chvíli ji mám uloženou pro použití v hodině. A jakým způsobem já takovouhle křížovku, kterou jsem si vytvořil, teď v té hodině mohu použít? Těch možností je několik. Nejjednodušší, když nemáte k dispozici tablety, žáci nemají zařízení, tak je právě zobrazení té křížovky na tabuli. Já jsem se teď vrátil na úvodní stránku Togliku. Přijdu do hodiny, ťuknu na aktivity, už mám vytvořenou křížovku, takže si ji chci načíst. Vyberu si tady tu moji složku křížovky jednoduchá tvorba široké využití a mám tady tu křížovku včetně náhledu, kterou jsme vytvořili. Já si ťuknu na tu křížovku a chci ji před žáky zobrazit na interaktivní tabuli a s žáky řešit. Takže ťuknu na odeslat aktivitu a zobrazit křížovku na tabuli. V tuhle chvíli začínám pracovat a můžu s žáky na interaktivní tabuli tu křížovku řešit. To je jedna varianta. Další možností je, že si tu křížovku vytisknu na papír, rozdám dětem a děti ji prostě vyřeší tak jako s každou jinou písemkou běžně na papíře. Nemám k dispozici techniku, chci si tu křížovku jenom dostat na papír v co nejrychlejší podobě. Takže si ťuknu na vytisknout aktivitu, tady dole bylo tlačítko další. Dám si vytisknout aktivitu, to můžu udělat už domů. V téhle podobě by ale bylo docela velké plýtvání papírem, tisknout ty křížovky tak velké, tak si tady můžu nastavit plno parametrů, kterými změním, jak ta křížovka vypadá. Je nás tady 27, tak já si dám, že mám 27 žáků. A tady se mi vygenerovalo 27 křížovek. Dobře, ale ten tisk je neúsporný, takže si řeknu, že chci 4 křížovky na stránku, takže už mi najednou na jednu A4 Toglik vytiskne 4 křížovky. Když vytisknu tyhle papíry, stačí mi je nastříhat velmi nebo na řezačce nařezat a už mám vlastně mnohem méně stránek vytištěných. Samozřejmě mohu si ještě víc uspůsobit křížovku, záleží to o tom, jaký máte vytvořenou. Teď v tomto případě to vypadá docela dobře, ale může se vám stát, že budete mít v křížovce dlouhé řádky a krátkou nápovědu. A pak ale ten prostor, který vám zabere na tom papíře ta křížovka a prostor, který zabere ta nápověda, tak bude v nerovnováze, tak si můžete změnit poměr, v jakém se tiskne křížovka vůči nápovědě. Tady ten poměr 3:1 znamená, že 3/4 stránky zabere křížovka a 1/4 stránky zabere ta nápověda s těmi otázkami.
A naopak, když dám jedna ku třem, tak tři čtvrtiny stránky zabere nápověda a jenom jednu čtvrtinu ta samotná křížovka. A tímhle způsobem si velmi jednoduše nastavíte podobu té křížovky. Můžete tisknout i na výšku. V tomto případě tady je vidět, že mám hodně volného místa nahoře a dole, tak si mohu změnit rozvržení. To znamená, že se mi vytiskne nahoře křížovka, dole pod tím nápověda, už to vypadá lépe. A ten poměr zase určuje, kolik prostoru mi zabere křížovka a kolik prostoru nápověda. Takže v této podobě si ten tisk křížovky velmi jednoduše přizpůsobíte, nastavíte tak, jak vám to nejvíc vyhovuje a i v té podobě, aby to pro žáky bylo čitelné. Takže když si s tím bych chvíli pohrál, můžu tisknout i bez problému 8 křížovek na stránku, takhle na výšku a najednou pro 27 žáků mám 4 papíry. Tolik tisku křížovek. Sami si porovnejte, pokud někdo z vás vytvářel křížovky, jak pracné je vytvořit křížovku v Excelu, ve Wordu, pomocí tabulek, pomocí nějakého rozmisťování textu. Kdybych si nějaký podobný dokument chtěl vytvořit a vytisknout pomocí běžných nástrojů, tak věřím tomu, že by to trvalo mnohem déle a ne těch 25 minut, kolik nám to zabralo od tvorby křížovky přes její tisk. No. Teď ta nejlepší část. Nejenom, že já tu křížovku můžu vytvořit, vytisknout, pustit na interaktivní tabuli před žáky, tak já s ní ale můžu pracovat v té třídě mnohem zajímavěji. Toklik umožňuje propojit žákovské zařízení s učitelským zařízením a využít ty aktivity ve chvíli, kdy žáci mají v ruce tablet, mobilní telefon a podobně. Já totiž tu křížovku můžu vzít a můžu ji odeslat. Ve chvíli, kdy dám odeslat aktivitu, já teď vidím, že pět z vás už se mi přihlásilo přes můj PIN, PIN učitele, to je to PZP 556. Já bych vás poprosil, vy, kteří nejste ještě přihlášení, vezměte svůj mobilní telefon, naměřte na QR kód, načte se vám webová stránka, přihlašte se, vaším nějaké jméno si zadejte a zadejte tam PIN toho učitele. Pokud jste na počítači, otevřete si okno v prohlížeči, zadejte webovou stránku www.toglik.fun, zadejte PIN učitele, ten PIN učitele to je můj PIN, který mi přidělil Toglik při registraci. Já tady postupně uvidím, jak se mi začnou objevovat další a další žáci. Vidíte sami, jak mi naskakují jednotlivé jména účastníků semináře. Já dám chvíli čas k tomu, abyste se mi všichni přihlásili. Výhoda Toglicu je, že když používáte tady to propojení učitelského a žákovských zařízení ve třídě, nebo i takto na dálku přes nějaký online webinář nebo online výuku, tak ten váš PIN, v mém případě to PZP 556, se v čase nemění. On je vždy stejný. Tím, že se v čase nemění, je pořád stejný, tak je také velmi jednoduché právě to propojení těch žákovských a učitelských zařízení. To číslo se nemění s ohledem na to, jaké aktivity jsem jako učitel poslal, co jsem připravil. Prostě mi zůstává pořád stejný. Pro žáky je to pořád stejné, tudíž ten vstup do toho systému je pro všechny mnohem jednodušší a plynulejší. Já už vidím, že mám 17 žáků. Já teď do té třídy, těm teď už 18 žákům, odešlu aktivitu. A teď se všem vám na vašich zařízeních objevila ta funkční křížovka. Takže já křížovku, kterou jsem si tady vytvořil, nahrál jsem si tam nějaké obrázky, nějaké zvuky, tak jsem ji poslal do těch vašich zařízení, mobilních telefonů, tabletů, stolních počítačů, tam, kde sedíte, a v reálném čase sleduji, jak každý z vás odpovídá na tu křížovku. A když se podíváte teď na to, co tady vidím, tak vidíte, že já opravdu každé písmeno, cokoliv, co kdo z těch žáků napíše, v tomto případě vy jste učitelé, tak vidím, jakým způsobem řešíte ty jednotlivé zadání, kde se dělají chyby, jakým způsobem žáci vyplňují ty jednotlivé řádky. To znamená, mám kompletní přehled v reálném čase o tom, jak mi třída odpovídá. Takže nejenom, že jsem si vytvořil křížovku během půl hodiny, ale dělal jsem si ji tištěnou na papíře a ještě k tomu z toho mám aktivitu, kde mohu do žákovských zařízení tu křížovku poslat a sledovat v reálném čase, jak mi žáci odpovídají.
A nejenom, že vidím, jak mi žáci odpovídají, ale vidím i opět tady v reálném čase graf s obtížností jednotlivých řádků, pro koho je to složité, pro koho ne. Vy, kteří jste skončili a máte už vyplněnou křížovku, když se podíváte tady na tu obrazovku, kterou mám před sebou jako učitel, tak já tady vidím, že třeba Martina, Gáby, Standa, Blanka už tam mají vlajku. To znamená, že ťukli dole na to tlačítko vyhodnotit a tím vlastně dokončili tu křížovku, mají ji hotovou a již skončili s tou aktivitou. Není to tématem dnešního semináře, ale já bych v tuto chvíli si tady mohl přidat druhou studijní skupinu vlevo. Do té druhé studijní skupiny poslat nějaký zajímavý text, nějakou zajímavou třeba odkaz na video a pak velmi jednoduše tady ty žáky, kteří už mi průběžně dokončují tu křížovku, přesunout do jiné studijní skupiny a poslat jim jinou aktivitu. Příští týden máme seminář na téma více aktivit spuštěných ve třídě najednou, kde tímhle se budeme zabývat, kde se dozvíte, jak pracovat s tím, že mám více aktivit, pracovat s tím, že někdo je rychlejší, někdo z žáků pomalejší, jak individualizovat výuku s toklikem, jak posílat různé aktivity a různé zadání různým skupinám žáků ve třídě v reálném čase najednou. Já půjdu k té poslední části, co s tou křížovkou se dá dělat, protože to, co jsme doposud vyzkoušeli, to, co jste viděli, je pořád běžná klasická křížovka. Jenomže to není všechno, co Toklik s tou křížovkou dokáže udělat. Já u té křížovky mám tady další nastavení. V té volbě další nastavení mám volbu rozdělit žáky do skupin. Rozdělit žáky do skupin je velmi specifická volba, velmi unikátní, která vám umožňuje udělat z běžné křížovky ve třídě týmovou aktivitu s podporou inkluze, zapojení žáků, třeba kteří jsou, mají speciální vzdělávací potřeby, jejich zapojení do kolektivní práce, týmové práce a komunikace se spolužáky. Jak funguje to rozdělení do skupin? Já vám to nejdřív tady ukážu u sebe. Když zatrhnu volbu rozdělit žáky do skupin, nic víc nenastavuji, jedna jediná volba. Tak jak bude fungovat Togly v tomto případě s tou křížovkou, kterou jsme vytvořili? Já si dám náhled a co tady vidím? Teď mám nasimulované čtyři žáky. Ti čtyři žáci jsou rozděleni do dvou skupin. Jedna skupina je fialová, druhá skupina je v tomto případě hnědá. Je to o náhodě, takže když si tady ťuknu na tu čtyřku, tak uvidíte, že po každé to bude v jiných barvách, jinak rozdělené ty skupiny, čili ti žáci ve třídě se mi náhodně rozdělí. Pokud mám čtyři žáky, tak co mi to udělalo? No, když mi to udělalo jednu skupinu, tady je to teď taková bílo-žlutá skupina a fialová skupina, tak mi vlastně tu křížovku ten toklik vzal, rozdělil ji na dvě poloviny. V tomto případě jeden žák má čtyři řádky křížovky, druhý žák má pět řádků té křížovky pluštění. A funguje to tak, že každý žák sám za sebe vyluští tu část křížovky, která mu přišla, ale tím nemá celé řešení, celou tajenku. Aby našel celou tajenku, tak musí ve třídě najít žáka, který má stejnou barvu, stejné pozadí a má zbytek té křížovky. Takže teprve, když ti dva žáci dojdou k sobě a dají k sobě ty mobilní zařízení, tablety, telefony, tak v tu chvíli teprve mají celou křížovku a můžou říct tu tajenku. Tím se procvičuje znalosti jednotlivých žáků. Každý žák má náhodně nějakou skupinu, takže se vytváří týmové skupinky ve třídě. Když si žák neví rady s řešením, nebo nezná odpověď, tak místo toho, aby mu radil učitel, tak mu radí spolužáci. Protože tyhle dvě skupinky spolu ve své podstatě soutěží o to, kdo první vyluští tu tajenku. Když se podíváme, jak by to vypadalo pro 12 žáků, tak pro 12 žáků mi Toglik vytvořil žlutou a červenou skupinu a najednou už žáci mají po jednom řádku křížovky, někteří mají dva řádky křížovky. Zase je to náhodně rozděleno tak, aby se všichni žáci zapojili. Když dám 20 žáků, tak najednou už mám tři skupiny, většina žáků po jednom řádku, někdo po dvou. Když si vezmu 30 žáků, tak už těch skupin je mnohem více a každý žák má v podstatě jeden řádek křížovky.
Toglik vždy rozdělí tu křížovku tak, aby každý žák byl součástí té výuky, aby všichni žáci dohromady vytvořili nějaký počet skupin a aby to bylo co nejefektivnější. Vždy to souvisí s tím, kolik máte řádku křížovky, kolik je dětí ve třídě a on si podle toho poradí s tím, jak vytvořit ty skupiny, jak to celé připravit. Jak odešlu tu aktivitu do třídy? No, velmi jednoduše, já si tady dám odeslat aktivitu. Já vidím, že Láďovi, Standovi, Radce, Pavlíně, Farka, paní Farkavcové nebo slečně a někomu s jménem je, mají vypnuté zařízení, to je ten červený vykřičník, co se mi tam zobrazuje, to znamená, že nejspíš mobilní telefon, on se uspal, to znamená, teď není vůbec připojený k internetu, takže ten žák není online. Ti, kteří jste zelení, tak máte zobrazenou stránku s toklikem. Ti, kteří tam mají to modré přeškrtnuté oko, tak pravděpodobně jsou třeba na stolním počítači a mají otevřené nějaké druhé okno tady s těmi Teamsy a nemají tady to svoje okno jako aktivní s tím toklikem. Takže pro mě rychlá zpráva. Vidím, že mám tady už poslední tři žáky, kteří nejsou připojení, ale to nevadí. Většina už je zeleně nebo modře. Já když teď dám odeslat aktivitu, tak vám se teď na zařízeních právě objevilo každému jenom kousek té křížovky. Buď to jenom ten jeden řádek. A teď vidím, jak postupně každý žák řeší jenom tu svoji část. Co se na online semináři dělá velice špatně, tak je ta týmová práce. To znamená, já teď nemám, jak vás vzít, abyste se začali hledat mezi sebou, kdo ke komu patří. Toglik je od začátku vyvíjený hlavně pro práci učitele ve třídě, když mám před sebou těch 30 žáků a ti se nějakým způsobem mají hledat, komunikovat spolu. Ale to všechno, co tady vidíte, tak ve své podstatě jsem byl schopen si vytvořit během 10-15 minut. Mám křížovku, přepíšu si ji do Togliku a pak takhle na stisknutí tlačítka najednou z toho mám něco zábavného, dynamického pro děti a stejně tak mohu využít tištěnou podobu, můžu tu křížovku zobrazit na tabuli, můžu poslat každému žákovi tu křížovku individuálně. A možná jste si všimli, že jsem poslal odkaz do chatu, do schůzky a v tom chatu schůzky byl nějaký odkaz na už hotovou křížovku, která nějak fungovala. Jak jsem získal ten odkaz? Mám tady tu křížovku, já si tady zapnu tu volbu aplikací, ťuknu na volbu další a mám tady sdílení aktivity. Každou uloženou křížovku já můžu sdílet a můžu si vygenerovat odkaz, ten odkaz si pojmenovat pro mě, pro moje potřeby, takže odkaz ze semináře pro ukázku. A mohu vyžadovat po dětech, aby před spuštěním té aktivity každý, kdo ťukne na odkaz, musí mi zadat jméno. Takže si nastavím tyto volby a Toglik mi vygeneruje tento odkaz. Já si ho skopíruju a teď do chatu přímo napíšu, vložím ten odkaz. Já si tady otevřu nové okno, vložím odkaz, načte se mi hotová funkční křížovka, kde zadám své jméno, ťuknu na pokračovat. Mám tady úvodní text, který jsme napsali, mohu spustit a řeším křížovku. Komukoliv, komu pošlu tento odkaz, tak může si tu křížovku spustit, může ji luštit, může ji řešit. Ve chvíli, kdy mi dořeší, tak já bych se chtěl podívat na ty výsledky, na to, co mi k tomu odkazu žáci píšou. Možností je několik, já si mohu ťuknout znovu na sdílení aktivity. Už tady vidím, a mám tady ten můj odkaz na seminář. A já, když si ho rozbalím, tak tady vidím, že už mi někdo na tu křížovku odpovídá. Tak. Během práce s Toglikem, já jsem v průběhu dneška několikrát tu křížovku použil. Večer přijdu domů, chci se podívat vlastně, jak mi to žáci odpovídali, jak to všechno probíhalo. Toglik v průběhu času všechny výsledky, všechno, co žáci píšou, tak ukládá. Takže já, když tady půjdu do výsledků, dám si tady výsledky odeslaných aktivit, tak se mi tady zobrazí křížovka rychle a dnes, kdy bylo 17 žáků. Já, když si ji rozbalím, tak tady mám to, co jsme společně řešili, ty jednotlivé
tu odeslanou křížovku, kdy každý z vás vyplňoval, tak tady mám celý archiv toho, jak jste mi odpovídali, včetně těch grafů. A když tady byla ta týmová aktivita, mám tady zase výsledky jednotlivých žáků. Pokud se podívám na výsledky sdílených aktivit, tak to jsou právě ty výsledky těch aktivit, které jsem sdílel ve formě odkazu. Takže když tady mám křížovka rychle a dnes, odkaz, tak už vidím, že 13 z vás na ní ťuklo a mám tady nějakým způsobem opět ty výsledky. A když jsem dával ten odkaz, který byl odpoledne, tak se mi na chvíli zasekl internet, tak tohle je odkaz, který je z dnešního vlastně zahájení semináře, když jsem tu křížovku dával poprvé předtím připravenou. To základní, co jsem vám v rámci tohoto dnešního semináře chtěl ukázat, tak jsem v tuhle chvíli odprezentoval. Ukázal jsem vám, jak vytvořit křížovku, jaké máte možnosti při tvorbě křížovky, že Toglik podporuje plně češtinu, písmenko, specifika českého jazyka, že máte možnost si křížovku vytisknout, máte možnost odeslat ji ve formě odkazu žákům, tak aby si ji žáci zobrazili, máte možnost pak tu křížovku využít v hodině, využít ji s různými zařízeními. Je jedna poslední věc, kterou jsem vám neukázal, ale ta už je takový bonus navíc, takže pokud někdo spěchá a už potřebuje odejít, tak samozřejmě můžete. Je tam takový ten náhled té křížovky, ta prvotní informace, kdy jsem napsal, že první slovo tajenky si zapamatujte, protože ho budete potřebovat v nějaké návazné další aktivitě. Je to takový úvod na workshop, který připravujeme někdy do budoucna. Týká se escape game a takových těch her, kdy žáci hádají různé hádanky a různé činnosti. A právě Toglik tady s touhle metodikou tak trochu pracuje. A teď je to takové předběhnutí určitého tématu. Protože řekněme, že já bych si tady našel nějakou křížovku, která by mě zaujala. Ale chci, aby si ji žáci mohli spustit teprve ve chvíli, kdy znají tajenku předchozího úkolu. To znamená, že když pak ten žák jde jedno stanoviště po druhém, řeší různé úkoly, jedním z těch úkolů je křížovka, vyluští křížovku, dojde na další stanoviště, má tam jinou křížovku, tak aby ale musel zadat nějaké heslo. Tohle to je něco, co se dá velmi krásně využít právě v různé takové hře, kdy vy pošlete žákům tři aktivity, ty na sebe navazují a pak vlastně ta křížovka, ta tajenka je něco, co potřebuje ten žák v dalším kroce. My máme tu vytvořenou křížovku, víme, že tajenkou v té vytvořené křížovce je slovo rychle. A já bych to slovo rychle chtěl použít jako heslo pro nějaký další krok. Asi tady vyberu slova a věty, protože to je krásné procvičování různých témat. Teď si najdu třeba tady od pana Nepustila Krajská města České republiky nějakou aktivitu. Já když si ji načtu, to je aktivita slovní hry, na kterou také budeme mít seminář, a já si tady pro tuto aktivitu vytvořím sdílení. Bude to aktivita po křížovce. Já si vygeneruji odkaz, ale teď jsem ještě na něco zapomněl. No já jsem tam nezadal to heslo, takže já půjdu tady znovu do toho sdílení aktivit, mám tady ten vygenerovaný odkaz. A já si tady tu uloženou aktivitu pod tím odkazem drobně upravím. Vyžadovat heslo pro spuštění. A já si tady dám jako heslo rychle. Aktualizovat. A mám tady k dispozici ten odkaz. Když si ten odkaz teď skopíruju. A já vám teď dám tady do chatu druhý odkaz tady na tuto aktivitu, kterou jsem si teď jenom rychle nazdílel z těch 14 tisíc už hotových aktivit, které v Togliku jsou k dispozici. Tak jak to funguje? No, když si teď přijdete a zadáte ten odkaz, tak potřebujete zadat své jméno u té druhé aktivity. No jo, ale já potřebuji zadat nějaké heslo. Heslo je rychle. A teprve, když zadám správné heslo, tak se dostanu do té aktivity. Což může být velmi zábavné pro děti. Jak funguje tato aktivita slovní hry, kdy děti skládají a ověřují informace, to už je téma úplně jiného semináře, ale jenom jsem chtěl ukázat, jakým způsobem vy můžete třeba i řetězit aktivity a motivovat žáky, aby udělali všechny tři, čtyři aktivity a dostali se teprve k té poslední, kterou potřebují znát. Jak už s tím naložíte, to jenom čistě na vás. Za mě je to všechno, já vám velice děkuji za pozornost, za účast a uvidíme.
uvidíme se při některém příští seminář.